Tak jo, úkol je znovu úplně easy. Jít do robota a bát self-destruct. A bát jim prostě nějaký troll kill. Abychom prostě ukázali, že ten prostě robot lidi je absolutně parádní. A ne game breaking samozřejmě. Ano. To je náš jediný úkol. Kam padá ten vlastně? Jo, jsem padal. A oni ho jaký frér. Hlavně by tam byl aspoň já, jakože s ním prostě, víte co. Ahoj robote, čus. Čus kamo. Neboj kamo, chill. Chill kamo. Jaj. A tady je jenom infantry. Ale kamaráde. Yikes. Ach jo. Já lidi prostě absolutně miluji ten self-destruct. Oni prostě, že OK, on prostě dal Ečko a prostě někam pryč. Ale ne. Já zažil samozřejmě Ečko, nebo takhle. Já jsem to prostě takže level, že jo, ale s deletem. Lidi, to je tak parádně, jestli tento robot. A miluju ho. Je podle mě lidi prostě jakože bez věc. Pozvání absolutně ne game breaking a superová. Jako prostě podle mýho by těch robotů mělo být jakože víc. Ne, jako fakt seriózně lidi. Pojďte těch prostě robotů je málo podle mě. Lidi ne, Mandus je normálně jedí robota a lamu dokonce. Dívejte lidi, pay lidi u mě přímo je lama. A pay lidi je normálně je robot. Oh lidi, parádička. Parádní hra to je. Tak jo, pojď ke mně robote, pojď ke mně. Nice. Kde pak je naše další oběť na tady zabití hezky, lidi? Ahoj kamaráde, ahoj. Damage. Lidi. Je tady týpek, je tady. Další kill lidi. Tím tady to věcí prostě. Lidi, to je tak mega OP prostě ten self-destruct. To je tak mega OP, oh ježišmarja. Ježišmarja, to je tak mega OP. Lidi, ano, jak říkám lidi. Ta věc je absolutně ne game breaking. Nebyla mě jako pastí. Hej, jakože dobrý no. Nice. Jakože mám to 3 killy, z toho byly 2 killy tím trollem. A ten jakože last kill byl pastí, tím pádem to bylo tak jakože trollem docela, asi říct. Takže jako, nice lidi docela, mega nice. Kam na ty psi, kam běžej? A já tady bez shieldu. Oba jsou bez shieldu. Nice, super, furt party. Miluju furt party. Jde mrtvé, dobrý. To je chill. Nice pass. Dřevo, materiál. On to kope dolů. Lidi pastí, pastí dáme. Pastí, nebo ne? Nebo jo. Lidi pastí, ok, berete to? Ok, já to beru. Tak ne lidi, tak prej ne. Lidi, můj cíl je opět jasný. Ano lidi, můj cíl je opět jasný samozřejmě. Čau hoši. Jak se má, jo lidi, tam byl přímo mě další launchpad, tak použil, no to je v pohodě, ok, v pohodě. Lidi chill jo, v pohodě, je to dobrý. Ok lidi chill, frér lidi, jen chillí, nehej, byste dobrý. To je v pohodě. To bych měl nějak dát možná. Na to. Co kámo? Ok lidi, frér bude mega low. To je robota, mega low bude. Ano lidi, ten lidi robot prostě mi lidi ubrá stovku. A proto ten frajer byl lidi mega low. Lidi, ten robot je tak mega moc OP. A samozřejmě stala ne game breaking pro arény. A další věci. Už je vidím. O, takový jump lidi velký. Tak lidi, mám plán. Mám lidi plán. Not bad. OK, ten kill nebyl vůbec špatný. Lidi, co to je za hru, ten Fortnite? Co to je za hru, lidi, ten Fortnite?
takový kill prostě úplně instantně kill. Lidi, co to je za hru, to je Fortnite? Lidi, co to je za hru? Lidi, co tu je za hru, ten Fortnite? Prosím, odpovězte mi, co je tady to za hru? Lidi, můžu prosím vědět, co je tady to za hru? Nice, nice, super. Ale ne, lidi, JK. Tady věc prostě samozřejmě je absolutně dobrá prostě ten robot, jo. Absolutně. Ne OP. A taky to by prostě absolutně nekazí vůbec. Arena, vůbec kámo. Takže ne, vůbec prostě. Ten prostě jenom robot prostě fakt jenom je tady jakože v té hře bez věc. Tak nic. Kámo, jsi v pohodě? Kámo, jsi v pohodě? Hej, jakož na mladě, asi jo. Hej, what the fuck? Hej, hoši, co to se kdeba za typ? Hoši, nice, hoši, mám tady novou sniperku. Ok, frajem, kámo, to mě frajem byl třeba mega dobrý. Ah, kámo, chill. Chill, bro. Chill, bro, kámo, chill, jo. Chill, tady harda. Kam jde frér? Dovnitř? Jako fakt? Tam ale umře dovnitř. Halo? Nechci, aby frér umřel na zónu, kámo, what the f? Ok, já asi nemře, je to v pohodě, nemře. Tady vleze. Jestli vleze, tak je hloupej. Kámo, týpku nebude v zóně. Kámo, ne! Hoši! Kde? Jako vážně. Jako vážně. Ok, lidi, GG. Jakože, ok lidi, nám tady 11 kill hru a polka killu byla tou OP věcí, která je mega moc špatná a game breaking. Epiku, prosím, odstraň tu špatnou věc ze hry, hned.